jen ahoj. Dneska se na kolech po trailech přes hory rozjíždíme naposledy. Jsme na Opavsku v Hradci nad Moravicí a tohle je místní chlouba. Stejnojmenný zámek, který se v roce 2002 stal národní kulturní památkou a nejen proto je oblíbeným turistickým cílem. Pro nás znamená start a zároveň cíl výjížďky v severovýchodním výběžku Nízkého Jeseníku. A kousek odtud je Bike Park Tošovice s největším pump trackem v republice, takže ten rozhodně nemůžeme vynechat. Šotolina a asfalt. Dva povrchy, které z 90% pokrývají cesty naší trasy, proto volíme gravelly. Aby to hezky valilo. Rychlá převlíkačka v chladném vlhkém ránu a odjezd. Do Harry Potterovských kulis se vrátíme zhruba za 3 hodiny. Naše cesta začíná u zámku Hradec nad Moravicí. Projedeme přes náměstí a připojíme se na cyklostezku Radegast Opava, která nás vede proti proudu řeky Moravice až k odbočce na červenou turistickou značku. Po ní pokračujeme celkem náročným terénem až pod zříceninu hradu Vikštejn. Po výživném stoupání projedeme Radkov a Melč. Odtud sjíždíme do údolí Moravice a na zpáteční cestě do Hradce kopírujeme naši původní trasu. Vzhledem k technicky náročným úsekům si na výšku rezervujte alespoň 3 hodiny. Po startovním krátkém sjezdu se kousek pod zámkem napojujeme na cyklostezku. Čistý hladký asfalt šumí pod koly stejně jako proud řeky Moravice. Městskou aglomeraci za chvíli vystřídá malebné prostředí přírodního parku Moravice. Klasické šotolinové cesty pokropené nedávným deštěm vám rozhodně přidělají práci v myčce na konci výletu, ale jede se po nich velmi pohodlně. Šotolina se proměňuje v hrubý asfalt svatojakubské cesty a my po něm kopírujeme Weisshunův kanál. Vodní dílo z přelomu 20. století bylo důležitou hnací silou továrny a papírny v Žimrovicích. Dodnes je v provozu. A právě kousek za jedním ze 2 akvaduktů na trase 3,5 kilometru dlouhého kanálu přichází technická vložka v poměrně náročném terénu. Odvodiláčky. Tady by se XCčka hodila, ale na gravelu je to výzva. Navíc je to opravdu jen krátký úsek a po zbytek trasy se naše volba strojů ukazuje jako skvělý tah. Vracíme se zpátky na asfalt, který nás už v podstatě neopustí až do cíle. Řeku Moravici necháváme každým otočením pedálu níž a níž pod sebou, míjíme zříceninu hradu Vikštejn, dech se pomalu krátí, sil není na rozdávání a tenhle kopec ne skončit. Vítkovská vrchovina je prostě vrchovina se vším všudy. V nekonečných serpentínách ústících do vesnic Radkov a Melč si před každou zatáčkou říkáte klasické za touhle už to bude. Není. Konečně, pohled na farní kostel svatého Antonína Paduánského v Melči přináší vysvobození. Teď už to bude jen po rovině nebo z kopce. Ale aby to nebylo tak jednoduché, tak se svojí troškou do mlýna přichází i velmi čerstvý vítr. A když se azimut trasy stočí a vy musíte překonávat jeho sílu, přehazovačka je v neustálé permanenci. Hodinky ukazují, že se blíží limit 3 hodin strávených v sedle a po závěrečném sjezdu už vidíme na kopci obrysy zámku Hradce nad Moravicí. Jasný signál, že nám zbývá jen závěrečný výšlap k branám jeho nádvoří. Všechny kolonky v našem výletním itineráři máme pro letošek odškrtnuté, ale hotovo ještě zdaleka nemáme. No bodeď, Teo vám přece slíbil toho backflipa, takže odjezd do Tošovic. Servisních tipů jsme si řekli až. Do posledního dílu jsem si pro vás připravil tip, jak vybrat ten správný plášť pro jízdu v terénu. Obecně platí, že sjetý nebo špatně zvolený plášť vás bude v jízdě dost brzdit a zároveň bude i náchylnější na defekt. Parametry plášťů jsou šířka, udávaná v palcích pro horská kola, v milimetrech pro gravely a silničky, vzorek, hladký pro jízdu v lehčím terénu nebo naopak hrubý pro jízdu za mokra a v náročnějším terénu,
Konstrukce, která může být odlehčená nebo naopak odolnější, ta sebou ale ponese vyšší váhu a tím pádem i horší odvalování pláště. A v neposlední řadě je to směs, kdy měkčí směsi vynikají velkou přilnavostí, ale nesou sebou vyšší odpor a rychlejší opotřebení. Naopak tvrdá směs bude vhodnější pro rychlou jízdu na zpevněném povrchu. Pokud se chystáte na cross-country výšku po zpevněných cestách, volil bych plášť o šířce 2,1 až 2,3 palce s hladčím vzorkem, odlehčenou konstrukcí a tvrdší směsí. Na enduro výšku bych zase volil širší plášť s hrubším vzorkem a odolnější konstrukcí, tak aby nás nástrahy terénu nevyřadily ze hry. Jízda na bahně je kapitola sama pro sebe, ale obecně platí, že plášť s měkkou směsí a vysokými špunty rozmístěnými daleko od sebe bude v této situaci nejvhodnější. Nejde tedy říct, že některý plášť je nejlepší. Musíte volit ideální kombinaci parametrů pro dané podmínky a terén, ve kterém se budete pohybovat. A taky každému vyhovuje trochu jiné chování pláště. Je to jednoduchý. Kvalitní a vhodně zvolený obutí vám dovolí na kole pěkně řádit. Co je to za skokana? To je přeci Vašek Kolář. Aha, a jezdí na tom jenom, a na tom jenom skáče? Ten dělá úplně všechno. Aha, OK. Bike trialista Václav Kolář řečí čísel. 12krát mistr světa, 3krát vicemistr světa, 8krát mistr Evropy, 21krát mistr České republiky a jak sám říká, tuhle utěšenou sbírku rozhodně hodlá i nadále rozšiřovat. Tak bike trial a cyklotrial se jezdí na speciálně upravených kolech, na kterých není sedátko, protože se na tom pořád stojí. A je to celokarbonový, má to asi 7,5 kg, takže je to docela dost lehoučký a je to takový fakt trialový speciál. Aby byl člověk dobrý trialista v závodech, tak musíš mít úplně všechno, stát na tom kole samozřejmě úplně denně, kombinovat to s posilovnou a jak říkám, mít to kolo co nejvíc v ruce, aby tě prostě v těch závodech nic nepřekvapilo a samozřejmě mít taky dobrou fyzičku. Závody probíhají tak, že jsou určitý tratě, ty si je předtím nesmíš vyzkoušet a jedeš je až v tom závodě, můžeš si jenom projít jakoby pěšky a samozřejmě si promyslet přesně, jak to pojedeš a vymyslet si tu svou cestu. No a jezdí se to na trestný body, takže ty to vlastně musíš jet co nejčistěji a bez žádného šlápnutí, bez žádného pádu a tak dále. A ten, kdo má nejméně bodů, tak ten potom vyhrává. A samozřejmě je v tom i čas, který tam taky hraje roli. Hele, mě baví cyklistika úplně všeobecně, rád ji sleduju, mám spoustu lidí, kterým fandím a zároveň jezdím na street trialovém kole, samozřejmě na trialovým nejvíc, kvůli závodům. Jezdím na endurku, rád si zajedu do nějakého bike parku, na nějaký traily, mám rád pump tracky, mám rád ježdění na gravelu. Mě baví prostě každý kolo, i skládačka, takže v podstatě na každém kole se dá vymyslet spoustu věcí a je to prostě klasicky ten nejlepší sport na světě. V Tošovickém highparku vám jako první padne do oka místní chlouba. Největší pump track v republice. Na němž se v loni jela kvalifikace o postup na mistrovství světa v pumpování. Závodní trať světové kvality o celkové délce téměř 400 metrů nabízí nespočet kombinací a transferů. O něch zmíněných 400 metrů zahrnuje i dětský pump track, jump lineu a hlavní pump track, který nabízí 225 metrů zábavy. Co to jedem? Aha, manuálek. Pěkný manuálek. Yes. A navíc měkoučká travička v okolí je skvělou přírodní žíněnkou pro případ, že se i mistr Tesař jednou za uherský rok utne. Highpark Tošovice ovšem není jen pump track. Ať se to na první dobrou nezdá, místní kopec s převýšením jen 90 metrů ukrývá celkem 6 trailů. Od nejjednoduššího zeleného trailu určeného pro začátečníky a rodiny s dětmi až po trať s označením Proline, svědčící o tom, že na tomhle trailu se nejlépe budou cítit Teo, Vašek a jim podobní bajkeři. Fun Flow, zábavný modrý flow trail s malými bezpečnými skoky, to je něco pro mě. Má společný start s trailem střední obtížnosti Blue Jump Lineu. V Tošovicích těží z minima maximum a tahle trať je první airline v kanadském stylu v České republice.
Oba traily ústí na louce, kde nejmenším bikerům usnadní výuku cyklistického řemesla nejdelší dětský pás v republice a ryze dětský trail. A pak už jen párkrát šlápnete do pedálu a jste zase zpátky u vleku. Na Thea s Vášou čeká to nejnáročnější, na čem se v Tošovicích můžete svést. Matafaka, Hubleska a Marosana. Sjezdový trail, na jehož reliéfu zanechal svůj otisk Michal Maroši. Ostrá levá, bez serpentínky, bacha, bacha, políčko, pěkný. Jest, ale tak to je dobrý. No tam je nějaký kámen, OK, Rock Garden, ty kráso. Vaše to tam posílá. Další wallride. Tak to je wallrideový království. Tak ty náskochy do kopelky mega bavěj. Nice, velká lavice. Tošovice prostě tak trochu klamou těle. A můžeme je považovat za důkaz toho, že k vybudování dobrého parkového areálu nepotřebujete velehory. Bikepark Tošovice, malý kopec, ale spousta zábavy. Místní pump track je jeden z nejlepších, co jsem kdy jezdil. Pokud se vydáte na lanovku, tak vám Bikepark může nabídnout pestrý výběr trailů. Opravdovou perlou Bikeparku Tošovice je ale trail Matafaka se spoustou skoků a skvělou flow. Říká se nejlepší nakonec a je to tady, slibovaný backflip. Je to první trik, při kterém se budete točit kolem své osy a ačkoliv se to nezdá, tak je dost snazší než 360. Základ je dodržovat správný postup a ten si dneska ukážeme. Backflip na hliněném skoku zkoušejte až ve chvíli, kdy máte trik zvládnutý na skoku do molitanové jámy nebo do airbagu. Zvolte trochu větší nájezdovou rychlost než normální. Při vjezdu do rampy se přikrčte, zpevněte tělo a jakmile začnete opouštět rádius, tak odtrhněte přední kolo vzad a tělem zahajte rotaci. Pokud se backflip točí málo, přikrčte se ke kolu. Pokud se točí moc, tak napněte nohy a ruce a tím rotaci zpomalíte. Při letu se zakloňte a snažte se očima najít vhodné místo k dopadu. Hodně štěstí! Naše společná 6dílná tréninková jednotka je u konce, my vám držíme palce, ať se vám ve vzduchu daří a pokud zvládnete backflipa, tak na vás čeká samozřejmě spousta dalších triků a kombinací. No a pokud se vám do nich nechce, vůbec nic se neděje. Prostě si kolo užívejte po svém. Mějte se krásně, jezděte s rozmyslem. A zas někdy, bajkům zdar! Kolo teď na chvilku zaparkujte a soutěžte s námi o hodnotné ceny. Otázka pro dnešní díl. Jaké převýšení má Hejpark Tošovice? Za A 70 metrů, za B 90 metrů, za C 110 metrů. Odpovídat můžete na www.potrailechpřeshory.cz, kde se také dozvíte pravidla soutěže a následně správné odpovědi. Cykloledvinku BA Hippack od společnosti Ergon do soutěže věnovalo online cyklolahůdkářství bikeporn.cz. Dvoumístní nosič kol Thule Outway k upevnění na páté dveře vozidla věnuje do soutěže společnost Thule. Bateriovou stanici EcoFlow River Mini Wireless do soutěže věnovala společnost EcoFlow.